Honzo, můžeš se na úvod představit fanouškům Slovanu, kde všude už jsi působil? Ano, tak jmenuji se Jan Džamůrek a začal jsem s fotbalem v Bohemce. Potom jsem byl ve Slávi, potom v Anglii v Brentfordu. Teďka naposledy jsem byl ve Viborgu a teďka jsem ve Slovanu Liberec. Co ti zatím dali ty zahraniční zkušenosti? Tak myslím si, že je to velká zkušenost. Člověk se posune jak po té osobní stránce, tak i po té fotbalové. Takže jsem rád, že mám takovouhle zkušenost. Teď ale přicházíš do Liberce, tak s čím do toho angažmá přicházíš? Ano, tak jsem strašně rád, že jsem dostal tuhle příležitost a chtěl bych co nejvíce pomoct Slovanu. Jestli se nepletu, tak jsi vlastně v České lize ještě nenastupoval. Ano, ne. Bude to pro tebe premiéra, tak co čekáš od nejvyšší české soutěže? Ne, tak určitě jednoduchý to nebude. Těším se na to, jak říkáte, nikdy jsem nehrál, takže určitě jsem natěšený. Ty jsi působil v mládežnických reprezentacích naposledy v 21, tak odtamtud určitě znáš hodně spoluhráčů tady v Liberci, tak s kým jsi se znal nejlépe? Tak nejlépe se znám asi s Lukášem Červem, už ze Slávie, takže i s ním právě, já nevím, v minulosti jsme se bavili několikrát o Liberci, takže vím, do čeho jdu v podstatě. Naťukl jsi to? Zjišťoval jsi třeba od svých spoluhráčů z reprezentace něco o Liberci? No ono to v podstatě teďka, ono to se běhlo strašně rychle. Já včera se to potvrdilo, šel jsem se rychle zabalit a dneska ráno jsem letěl, takže ono se to seběhlo strašně rychle, ale spíš to bylo jako v minulosti, když ještě jsem vůbec o Liberci jako vůbec nepřemýšlel, takže něco málo, jo, určitě. Zmínili jsi, byly to asi hektické dva dny, a v jaké jsi formě a jsi případně připraven pomoci a nastoupit už v nejbližších utkáních? Myslím si, že připraven jsem v podstatě, nebo přípravu jsem odehrál celou bez ranění. Teďka jsem trénoval poslední týden, takže jsem připraven i do utkání zasáhnout.